třeba když zamknu, tak já zamknu jenom tvoje dveře a ty přední od řidiče mi zůstanou odemknuté, víš? Třeba. Nesleze sama, nechte jí! Ale jako ten, hej, ten dalkáč, ten centrál, vole. Můžem díku dolů. Ale je pěkná, mě se líbí, jak je zbarat. To je, to se musí hrabat úplně, to tam je těžké, ne? Strašně moc věci tam máš. Za prvé, motor, jak může být hledat. Nemáš kradičkou centrálu. Hej, ta hudba, co jsem tam na motovatek, kde jí odevřen. Ta hudba, co jsem chtěl pojistit, je odevřen, co je zbarně. Ona by slezla sama, to je fakt. Ona by slezla sama, to je fakt. Ty kaže? Pa? A ty kaže? Pa? A ty kaže? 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 A ty ka